Vítejte u počasí. Bude zle, bude to špatný, protože ze severu zima, z jihu teplo, z východu Rusko a Německo nás napadá ze západu. Takže u Stárkova vidíme okluzní frontu, 92 hektopaskalů a 32 hektopaskalů z vrchu. Což znamená, že když se podíváme, že celý tábor bude hezky. Ano. A tady vidíme přicházet ze severu okluzní frontu, která nám vydrží až do 17. Ano. A bude pršet. Děkuji. Michal Jančařík. Dobrý večer. Vítejte u zpráv z domova. Dnes Stárkov obsadila skupina podivných bytostí. Máme tady opravdu výbornou obrazovou reportáž. Podívejte se sami. Právě jsme na místě, kde se nám podařilo odlapit jednoho domorodce. Pojďte, zkusíme ho odlapit. Tady ho vidíme. No. Pojď sem, pojď. Neboj se, pojď sem. Pojď malej, pojď, na. Zkusil jsem pár buráků. Pojď sem, pojď malej, pojď. Jo, pojď sem. Jak pak se jmenuješ, hopu? Jak pak ti říkaj? No, vidíte, že domorodec se v zbědovaném stavu. Neudrží se na nohou, chudák. Ale náš štáb mu pomůže. Jak ti říkají? Tatanka, soby. Jsou tady. On mě leze na nohu jak pes, ty vole. Já, Jančařík. Ty? Jančařík. Ne, Jančařík, já. Michal, ty? Jarča! Ano, a vidíme, že je to dáma. Jarča. Jančařík. Já? Ty? Jančář. Já. Jarča. Jste, že záběry byly opravdu drastické. Ze světa. Válka v Iráku se dostala na Stárkov. Přijíždí k nám členové Al-Kaidy, Usáma bin Šárin a zjistili jsme, že prohráváme 3-0 s Řeckem. Z domova. Stávka zdravotníků způsobila velké problémy v zásobování alkoholem. Již po 12. hodině začali odpadávat některý silní jedinci a po 2. hodině nás opustili silná skvadra. Dáša, Betty, Jessie a i vedoucí Saša. Tragické. Ze sportu. Fotbal špatný. Rozhodčí špatný. Výsledek špatný. Počasí. Předávám slovo Michalu Jančaříkovi. Konec. Pardon, ten Jančařík je před těma zprávama. Já jsem před nima, to jste viděli. Takže čau, nazdar. Dobrý večer, vítejte u zpráv. Dobrý večer, vítejte u zpráv. Neopakuj to po mně, srabe. Neměli bychom radši přistoupit k první zprávě, diváci jsou už netrpěliví. Já taky. Musím na záchod. Už nemusím. To máš po té tatarce.
Ježíši Kriste. Přečti radši další zprávu a nestanej se o moje... Fuj. Slyšel jsi tu Není čarodejnici? možný tohleto. To nemůžeš chvíli vydržet, nebo si odběhnout na chviličku. Diváci by to určitě bez tebe chvilku přežili. Člověk No a ty nemůže taky, mít co to klid tady ani na máš, práci. kdo to furt má uhlízet? Já už tam s tím taky můžu jako praštit. Já tady být nemusím tady být. Pojďme na první reportáž. Konec. Dobrý den, vážní diváci. Naší televizi se podařilo získat unikátní reportáž. Jako jediný v České republice jsme přišli na místo, kde se odehrávají zvěrstva, které jste dosud neviděli. Pojďme se na to podívat. Naše televize objevila tajný tábor, ve kterém se cvičí děti tajných nacistických bývalých vůdců. Je to hruza. To tu ještě nebylo. Pojďme se na to podívat. Nyní se zeptáme syna bývalého diktátora Benita Mussoliniho, jak se mu zde líbí. Ich verstehe nicht! Já mu nerozumím. Vy mu, milí diváci, rozumíte? Já ne, zeptáme se ještě jednou. Jak se vám zde líbí? Ich verstehe nicht! Já se ho bojím. Balíme, jedeme domů. Viděli jste to?